Vlastimil Moravec, řečený Aťa, byl synem manželů Moravcových. Pomáhali parašutistům z výsadku Antropoj. 3 týdny po smrti Heidricha byla ale rodina odhalena a přišlo si pro ně gestapo. Maminka Marie ještě stihla pozřít ampuly s jedem, Aťa byl však spolu se svým otcem zadržen. Po několika hodinách neuvěřitelně krutého mučení prozradil Aťa úkryt parašutistů. Ani tím ale jeho utrpení neskončilo. Po bojích tady v Reslově ulici to byl právě on, kdo musel padlé hrdiny identifikovat. Později byl spolu s otcem poslán do koncentračního tábora, odkud se už ani jeden z nich nevrátil.